pan kapelník Plašil, málo se to ví, ale on trošku také umí hrát. Většinou na dechové nástroje. Teďka, jestli ho nevidíte tady, tak zasedl tady uprostřed za ten pult, z druhé strany dirigentského pultíku, tak jsem moc zvědavý, jak se mu bude dařit. A slyšel jsem, že má připravenou jednu solovou věc, sám tomu nechci věřit. Pavle? To není solový. Já bych to nezvládl. A navíc, já se musím omluvit, já jsem si klarinet při tom stěhování, jsem si nechal v základní umělecké škole, zjistil jsem to až teď, takže budu hrát na nástroj značky Amaty, kreslice, jehož majitelem je Matička Jana. Ano, a o tomto nástroji pana Matičky Jana je známo, že je v něm dost kiksů, tak... Takže Pavle, drž se. Skladba, která následuje, se jmenuje Moonlight Serenade a pan kapelník je vlastně takový táta toho big bandu. A já bych rád tady zmínil ještě jednu důležitou osobu, která je zase maminka tohoto táty. A to je těžký, že jo? Takže vlastně ta osoba, o které mluvíme, je babička tohoto big bandu. Dámy a pánové, paní Plašilová je tu někde přítomna v sále, pokud mě informace neklamou, a pan kapelník Plašil posílá poděkování, kytičku a pusinku na čelo. Paní Plašilová, pro vás speciálně je tato písnička, která se jmenuje Moonlight Serenade, měsíční serenáda. Prosím.